Lidé dobří. Uděláme si spolu snídani. Na talířku mám plátek toustáku. Ten jsem si namazala máslem. Na ten toustiák si dám kolečko salámku. A trojúhelníček sýra. Mám připravenou skleničku a tady čaj, maliny, jahody. Tak si jednu tu pyramidku vyndáme. To tam je dneska divně namotaný. Tak. Dám do skleničky. Skleničku do našeho kávovaru. Našteluju, že chci plný hrneček. A jedem. Musím přidržet, aby mi to tam nehupslo do hrnečku dovnitř. No, teď už je to dobrý, teď už to tam nehupsne. No výborně, sklenička je plná. Teď musíme ten čajík nechat vylouhovat chvilku. Sladit ho nebudu. Ten čaj je dobrý i neoslazený. Kávovar si dám zase na stranu. Ale doplním vodu. Tak. No. A naše snídaně je hotová. Toustík s salámkem, sýrem a čajík. Pěkně, pěkně. Pěkně, pěkně. Tak. Dobrou chuť.